večer. Já jsem rád, že jsem tady zase po roce. Možná vás trošičku zklamu, protože téma je to sice zajímavé, ale vlastně moc o něm nevím. My máme na našich biologických čtvrcích ve Viničné takový zvyk na začátku se omlouvat za název přednášky a pokud možná na celou přednášku, takže tady takové dvě omluvy. Já jednu už jsem říkal dokonce minule. Předloni, když jsme tady slavili 30 let ekologických dnů, tak jsem tady mluvil, jsem se pokusil o takové shrnutí nebo takové ohlédnutí za těmi 30 lety. Jmenovalo se to od postmoderny k antropocénu a byl to takový můj pohled na to, co se za těch 30 let stalo jednak v té naší komunitě, jednak vlastně se světem a tak. A od té doby mám pocit, že čistě paběrkuju, jo? Že prostě ta témata, která si vybírám, jsou taková, která mě zrovna napadnou a nejsou zdaleka tak důležitá. Tady to vypadá jako, že to je důležité téma, ale jak uvidíte, budu zase spíš paběrkovat. Druhá věc, která s tím souvisí, je, že o krizi vědy se různě mluví a v tom za chviličku budu povídat, vlastně já s tím pojmem nebo s tím konceptem, že věda je v nějaké krizi, žiju vlastně už od svých studií, ale vždycky se, velmi často se o tom mluví na takové hodně obecné úrovni a já jsem se rozhodl nějaké takové věci, které považuji za kritické, ilustrovat na velmi konkrétních příkladech z mé vlastní, z mého vlastního výzkumu. To znamená, to varování a ta omluva je, že půjdu vlastně do detailů nezvykle technických, já se pokusím jako to vysvětlit úplně nejjednoduše, jak to jde, ale možná to bude pro vás nuda, protože mám pocit, že pokud chceme něco jako ukazovat opravdu, tak je někdy potřeba jít až do těch detailů. Ale než se k tomu dostanu, tak něco obecně k tomu konceptu krize vědy. Já tady mám obrázek dvou slavných, velevýznamných moravských rodáků. Po roce zase pobídám na Moravě, tak jsem si říkal, že bude potřeba tohleto zdůraznit. Edmund Husserl se asi, jak všichni víte, narodil v Prostějově a pokud vím, v Olomouci chvilku chodil na gymnázium. Zdeněk Neubauer, kterého zase jako notoričtí návštěvníci ekologických dnů velmi dobře znají, se narodil v Brně. A oba dva tito pánové zprostředkovávali pro moji generaci právě ten koncept nebo tu představu, že věda je v nějaké krizi. Samozřejmě já nemůžu úplně srovnávat, jsou od sebe skoro století vzdálení, ale je klidně možné, že o krizi ve vědě se mluvilo ještě mnohem dřív, ale v tom našem prostředí se vždycky zdůrazňovalo to, že na nějakou potenciální krizi ve vědě upozornil právě Edmund Husserl, především touhletou knížkou, která se jmenuje Krize evropské vědy a transcendentální fenomenologie, která vyšla v roce 1936, dva roky před jeho smrtí. A on tam rozvíjí takovou tezi, že věda dosáhla obrovských úspěchů, on nijak jako nespochybňuje sílu vědy, on sám byl matematik, ale vlastně přestala být schopná říct něco k takovým těm základním lidským věcem toho, jak člověk žije a prožívá svůj svět a to proto, a to kvůli matematizaci. A on v té knize vlastně hledá kořeny tohoto nějakého rozpojení, to znamená oddělení vědy od toho, co čím žije opravdu člověk v tom, jak on říká, přirozeném světě a dělá to tak, že se nejdřív kouká na antickou vědu, pak mluví hodně o, dejme tomu, renesanční vědě, mluví o galileovské vědě, kde podle něj došlo právě k tomu, k té matematizaci. A stalo se vlastně to, že ta věda do centra svého zájmu klade bezčasové, ideální, abstraktní objekty a vlastně ten žitý svět nechává stranou, to je něco jako nějaký epifenomén. Já tuhle tezi nebudu nějak jako rozvádět, mě spíš jako připadá zajímavá z toho hlediska, jak tahle věc, která je už dost prostě stará, se dostala do toho myšlení, dejme tomu i mé generace. V téhle souvislosti často bývá taky citována, kromě téhle z té knize, slavná pražská Husserlova přednáška. Já, když jsem se chtěl teď podívat pořádně
si to osvěžit, a já to vlastně nikdy pořádně nevěděl, o čem ta Husedlova přednáška byla, tak jsem zjistil, že to vygooglovat není úplně snadné, protože skoro všechny odkazy na termín Husedlova přednáška, dokonce i pražská Husedlova přednáška, směřují k písničce Františka Skály. Ale o té vám teda mimochodem něco řeknu, protože to není úplně mimo. Někdy, když googlujete, tak prostě ten termín jako nemá s tím, co hledáte, vůbec nic společného. Ale tady aspoň teda praví legenda, nebo co já vím, tak František Skála, autor tady Rajské zahrady, tuhle písničku, ten text napsal po šokujícím zážitku v této místnosti, kdy řízením osudu byl přítomen v opravdické fenomenologické přednášce. A toho natolik šokovalo, že prostě to musel reflektovat tou písničkou Husedlova přednáška. Bylo to během našeho výjezdu CTS právě tady na Sluňákově. No, takže když jsem se prohrabal těmi odkazy a došel jsem k tomu, o čem opravdu Husedl přednášel, tak jsem zjistil jednak, že těch přednášek pražských bylo víc. Ale co mě vlastně zaujalo, možná mě potom opravíte, tak bylo to, že on opravdu mluvil o krizi, ale on měl teda na mysli v podstatě hlavně, nebo skoro výhradně společenské humanitní vědy. Jo? A on měl, na něm měl v té době nějakou pivku, ty přednášky byly v roce 35, takže rok před vydáním téhle knihy. A vlastně to, o čem se říká, že on jako kritizoval tu vědu nebo mluvil o té krizi, tak se vlastně týkalo spíš těch humanitních. Jako ty přírodní bral, že toho, ty se zabývají tím, tam nevadí, že se to matematizuje, ale prostě těm humanitním vyčítal, že vlastně se tomu opravdu, o co jde, vlastně nijak nevěnují. No a tím se dostávám k druhému významnému mysliteli, který o nějaké krizi ve vědě mluvil vlastně vždycky. A bylo to docela zajímavé v tom, jak se to jeho myšlení vyvíjelo. Ono to není úplně jednoduché sledovat, protože kdo jste ho zažili, víte, že jako nebyl úplně srozumitelný a mluvil jako opravdu o různých věcech, na různých úrovních, při různých příležitostech a tak. Ale bylo jako na něm zajímavé to, že on taky mluvil o matematice. Ona ho ta matematika zajímala a matematizace. Ale na rozdíl od Husserla si nemyslel, že ten problém je v té matematizaci, ale myslel si prostě, že je v nějaké jako zkostnatělé primitivní mechanické matematizaci. Já si pamatuju, na konci 80. let on v podstatě tvrdil, že fyzika to překonala a už prostě ten její formalismus třeba v kvantové mechanice, to je prostě ta nová věda, která je v pořádku, ale biologie ještě ne, což měl samozřejmě docela v mnohem pravdu, a tu je potřeba nějak prostě úplně jako zrevitalizovat. No a pak tam došlo k takovému paradoxu a možná jako tragédii, že ono, když se najednou ta biologie v těch 90. letech opravdu začala vyvíjet poměrně hodně v těch směrech, jako které on předvídal a které on jako předjímal a o kterých říkal, že jsou to ty správné, tak najednou mu přišlo, že to vlastně není, že to nemyslel úplně takhle a že to není vlastně to pravé, protože pořád to není, ta biologie pořád není věda o životě jako o živém, což velmi pravděpodobně prostě splyne z toho, že ani nemůže, jo? Protože prostě to živé je právě to, co se jako vzpírá tomu matematizovatelnému uchopení. Potom v posledních letech života už vlastně jakoby ustoupil od tendence nějak jako prostě reformovat. Já jsem nic neudělal. Reformovat vědu a snažil se jaksi podkopat trošku tu vědu, aspoň tak já jsem to vnímal, tím, že se snažil ukázat, že ta věda vzešla vlastně z kabaly a z různých takových jako mystických věd, což ovšem aspoň teda pokud můžu mluvit za mou generaci, nenašlo úplně úrodnou půdu, protože to bylo asi tak šokující, jako že člověk pochází z opice. Jo? To prostě to, že věda pochází z něčeho jako nevědeckého, jako ono, kdyby pocházela z něčeho vědeckého, tak to není
počátek vlastně, jo? Tak není jako, že z něčeho vznikla. Takže to bylo to, jak já jsem vnímal Zdeňka Neubauera. Nicméně v každém případě mluvím o nich jednak, protože jsou to opravdu významní moravští rodáci, myslitelé, zásadní. Jak víte, Morava je rodištěm mnoha géniů, včetně pak ještě třeba Freuda nebo Gödla, tak to považuji jako za důležité, ale hlavně, že ta tradice uvažování o krizi vědy byla u nás, aspoň třeba v Praze, velmi živá už od nějakých těch 80. let. Ona později do určité míry, já bych řekl, že možná vyšuměla, v podstatě se všichni nějak smířili s tím, že možná ta věda v nějaké krizi, ale rozhodně ne nějak zásadní, protože ten rozvoj i třeba v rámci biologie byl jako naprosto strhující a najednou se ukazovalo, že ta biologie je schopná odpovídat na otázky, které jsme si předtím vůbec neodvážili klást. To znamená, že to s ní tak hrozné nebude, ale spíš taky se během té doby začalo vyjasňovat, jaké je to místo ve vědě, že prostě jako ona nepostihne všechno, má nějaké místo, něco umí, něco neumí, a jako uvědomění si tohodle z toho vlastně nějak otupilo takovou tu původní představu krize vědy. Mimochodem to myšlení Husserla se asi, jako to opravdu se dostalo do těch našich kruhů, teda primárně filozofických, ale i jiných, zřejmě prostřednictvím Jana Patočky, který byl jeho žák. Jo. To znamená, opravdu to bylo docela horké téma. Nicméně, jak říkám, teď už se o tom tak moc nemluví. Ta krize, o které mluvil Husserl, se občas zmiňuje, ale prostě tady se to tak, jak říkám, že v podstatě jako věda má nějaké místo, ale prostě to něco umí, něco neumí, a už se to nebere jako nějaký velký problém. Nicméně o krizích ve vědě se mluví vždycky znovu a znova. Znovu, často se ovšem jedná o jiné krize, jako jiný typ krizí, než to, že by to byla, že ta věda, jako problém vědy je, že nedokáže adresovat ty věci kolem těch, jako, těch lidských, toho lidského prožívání a tak dále. A v poslední době jste mohli slyšet třeba o replikační krizi, která bude trošku blízká tomu, o čem budu mluvit já. Mluvil o ní tady trošku Honza Zrzavý, ale já budu mluvit o něčem vlastně poměrně hodně přízemním, protože, a to, proč jsem vlastně jako o tom začal vůbec mluvit, ta motivace byla ta, že jsem se v posledních letech setkal s jevy, které mě překvapily a které bych jako naivně v té vědě prostě nečekal. Jo, že jsem prostě, jako, že jsou tam jako věci, které by ve vědě, ke kterým by ve vědě jako podle takové nějaké jako možná naivní, dejme tomu poprovské představy, docházet nemělo. A my tady máme to centrální téma bublin. Já jsem měl pocit, že jak to bylo vymyšleno, tak se tím myslí, jakože bubliny, že problém bublin je ta izolovanost, že prostě žijí lidi v nějaké bublině a ta je izolovaná od jiných bublin a tak. Ale v tom případě by se mohlo mluvit klidně, já nevím, o celách nebo místnostech nebo já nevím o čem dalším. Já myslím, že v případě bublin, kromě toho, že teda je to nějaký povrch, který izoluje to, co je vevnitř, tak možná zásadnější problém, a je to ta věc, o které se mluví o bublinách třeba v ekonomii, je, že se nafukují. Jo? A že se můžou nafukovat hrozně moc. Jo? A to bych řekl, že jako je něco, co v té současné vědě je, jako může představovat vlastně vážnější problém, než to, že jsou nějaké bubliny různých vědeckých oborů a disciplín a tak. S tím jsme se už trošku naučili pracovat. Víme, že prostě ty obory, se, ty hranice disciplín se dají nějak překonávat a tak. Ale takové to nafukování bublin a to, že prostě ta dynamika té vědy je jako jiná, než bychom si tak jako naivně představovali, tak to si myslím, že může být docela problém. A teďkon vidíte, že jsem mluvil úplně jako abstraktně a moc si pod tím nepředstavíte, tak já vám řeknu ty takové tři úplně konkrétní příklady a jako znovu se omlouvám za to, že to budou jako vlastně velmi, velmi přízemní technické věci, s kterými jsem se setkal úplně recentně a kde jsme prostě žasli vlastně, co se to děje. Jo.
A tenhle bude takový jako nejtechničtější, ale možná, no vlastně nevím, který je horší. Je to příklad beta diverzity. Prosím vás, beta diverzita je takový základní ekologický pojem, který říká, jak moc se, jsou různá místa na Zemi, třeba to být i různé, no, dejme tomu místa na Zemi, různá prostředí, rozrůzněná, jak moc se liší svým druhovým složením. A vzhledem k tomu, že nás zajímá biologická rozmanitost, tak zásadní komponentou té rozmanitosti, kromě třeba celkového počtu druhů nebo lokálního počtu druhů, je právě ta, to, čemu se říká betadiverzita, která říká, jak se moc liší ta různá místa. No a tady je takový jenom obrázek, co tím myslíme. Máme dvě místa, jo? Prostě tady tohle místo a tady okolí Sluňáková a tamhle ten Lužní les, tak buď tam můžou být úplně stejné druhy, nebo tam některé budou stejné, některé jiné a některé budou sdílené, nebo tam budou úplně různé druhy na každém tom místě. Jo? Takže tímhle směrem roste ta betadiverzita. To je prostě základní ekologický koncept. No a ta betadiverzita, když se nad tím zamyslíte, se dá měřit poměrně prostince, třeba tím, že spočítáme ten počet těch sdílených druhů, které bychom našli i třeba ptáků, které bychom našli i tady v okolí a v tom Lužním lese a dělíme ho třeba celkovým počtem druhů. No ale brzy ekologové zjistili, že tam je trošičku takový problém, že sdílený počet druhů, můžou nastat dvě různé situace. Jedna je tady a jedna tady. Jo? Že malý sdílený počet druhů může být daný tím, že opravdu jako je tam velká jako výměna druhů. Jo? Že prostě spousta druhů vymizí a spousta nových se objeví, když jdeme třeba tady cestou odsaď do toho Lužního lesa. Ale taky to může být, ten malý počet sdílených druhů může být dán jenom tím, že prostě v tom jednom místě jich je hrozně málo. Jo? Takže kdybychom použili tenhle jednoduchou rovnici, počet sdílených druhů děleno celkovým, tyhle dvě situace vyjdou stejně, přestože jsou strašně rozdílné. Protože tady vlastně všechny druhy, které jsou v tom chudším prostředí, jsou v tom bohatším. Jo? Takže tady není žádná výměna. Tady je jenom, jde o to, že to jedno prostředí je mnohem bohatší. Tak tohle nějak ekologové věděli, a nepůjdu do těch technických detailů, ale v podstatě zjistili, že se to dá charakterizovat nějakými indexy. Ale to, co se stalo asi, jo, to vám řeknu přesně v roce 2010, je to, že jeden člověk, kterého nebudu jmenovat, si uvědomil, že tady jsou nějaké dva indexy, které jeden je vlastně něco podobného, co jsem říkal předtím, jako relativní proporce sdílených druhů. Druhý je prostě, říká ještě něco trošičku jiného. No a zjistil, že tyhle, prostě čistě mu to vyšlo, že když tyhle dva indexy jsou identické, tak nemůžeme být v téhle situaci, které se říká nestednes, což je vnořenost česky. Jo? Prostě v takovéhle situaci nemůžou být ty indexy identické. Když jsou identické, tak tam není vůbec žádná vnořenost. No a napadlo ho, že to je výborné, protože ten podíl té betadiverzity, který je dán tou vnořeností, se tím pádem dá zjistit tím, že odečteme ty dva indexy od sebe. A teď on jako, jestli vám to přijde divné, tak prostě to je správně. Jo. To prostě, jako, já když jsem tuhle jako úvahu viděl, tak jsem si říkal, to je nějaká blbost, to přece nemůžu jen tak odečítat dva úplně různé indexy od sebe, protože, jo, ta úvaha, ještě jednou opakuju, tam úvaha byla, že když jsou ty indexy jako stejné, tak tam ta nestednes vůbec není. No a to znamená, že když je odečteme, tak to indikuje nestednes, jo. Ale to je jako jednosměrná implikace, jo, protože oni mimochodem ty indexy jsou stejné taky, když tam není vůbec žádný překryv mezi těmi druhy, jo. To si nevšim. No a já jsem si říkal, proč teda, když jsou stejné, to bychom je mohli taky podělit, nebo bychom je mohli logaritmovat a pak odečíst, což by bylo něco jako to podělení a tak dále. Prostě úplná divnost. Později my jsme se tím trošku zabývali, protože nám to přišlo divné, jak může vůbec něco počítat. A opravdu všechno, čím jsme se probírali velmi, velmi to, tak nám říkalo, že je to opravdu nesmysl. Je například, když máme takovouhle sérii
sérii jako společenství, to je vždycky jako ten, to jsou ta místa, to jsou ty druhy, takže tady se vůbec ne, tady ne, se ne, vůbec nezdílí žádné druhy a tady se čím dál jakoby víc roste počet druhů v tom jednom, takže i čím dál víc sdílených, tak ten, ty indexy a dokonce i jejich opravy se chovají jako divně, jo, prostě ne, nechová se to, jako ten index se nemění kontinuálně s kontinuální změnou uspořádání, to znamená vůbec neodpovídá nějakým základním nárokům na index. Konec technické věci, to, co nás na tom zarazilo, je, že když se to snaží člověk nějak opravdu vysvětlit úplně elementárně, že to prostě nemůže fungovat z matematických, logických důvodů, protože ta implikace je jednosměrná, jo, když prostě jsou ty indexy stejné, tak dnes je nulová, ale to neznamená nic o tom, když jsou jiné, jaká vlastně je, to prostě z toho nijak neplyne. Když ukazujeme, že tam neplatí ani takový základní princip kontinuity, že třeba malá změna uspořádání by měla bez malé změny indexu a tak. Nic prostě, tohle všechno jsme jako probrali a reakce jako zatím té komunity je úplně totálně negativní ve smyslu, jako vždyť to tak děláme už hrozně dlouho, počítáme to prostě, komunita je na to zvyklá a ta původní práce z roku 2010 má teď 3650 citací. No to znamená, je to obrovský biznis ekologie, že lidi počítají tyhle ty indexy a něco z toho usuzují a přitom teda ty indexy jsou úplně jako, opravdu jako matematicky špatně. Jo? Takže prostě najednou jsme viděli, že ta věda opravdu je divná, jo? Že tohle by se nemělo stávat. To prostě měl první recenzent to jako zpochybnit a když ne recenzent, tak prostě nějaký další článek o tom měl být. On byl mimochodem a ten navrh prostě tenhle index, jo, který se chová ještě šílení. To znamená, prostě něco je tam špatně. Jo? No, dobře, tak můžete říct, tak to je takový prostě problém ekologů, ono pravda, že ty indexy tím, že jako oni vůbec o ničem nesvědčí, tak jsou v podstatě benigní, jo, protože lidi je můžou spočítat, publikovat, něco jim vyjde, nic to neznamená, takže prostě vlastně se nic neděje a mají ty články a ty publikace. Horší příklad je, ale pořád jako je to prostě, když se řekne beta diverzita, tak jako se myslí výborně, tady máme nejnovější výdobytek. No, horší věc je, druhý příklad, o kterém jsem tady už mluvil, ale zase teď o něm budu mluvit trošičku víc technicky a to je nechvalně známý Living Planet Index LPI, takže zase se omlouvám těm, co jsem o něm říkal, ale já vám teď jako řeknu o něm něco víc. To je taková ta věc, kterou se typicky zaklínají lidi, když mluví o tom, jak planeta, v jaké je krizi. Jo? A to i když mluví o jiných krizích, než krizi biodiverzity. Jo? Greta Thunberg typicky to o tom mluví při svých projevech, že se ukázalo, že populace obratlovců klesly od roku 1970 o 2/3. Prostě zmizelo nám 2/3 obratlovců. Jo? Jako citujou, vědci to prostě masově citujou, je to opravdu, jako vlastně z takových těch indikátorů změn současného světa, je to ten nejčastěji používaný, on ho publikuje každoročně v nové zprávě WWF, jo, mimochodem, ten index nebyl navržen v nějakém vědeckém článku, ale prostě v ročence WWF. A vlastně vzali si ho za svůj, že to je to, čím budou ilustrovat, jak je na tom biologická rozmanitost špatně. No a já už jsem tady ukazoval dvakrát grafy nějakého tohohle typu, které ukazují, že když se vezmou tatáž data, přímo ta data v té databázi a analyzují se jinak, to znamená, neanalyzují se jako nějaké meziroční změny všech populací obratlovců, ale prostě každá ta populace se veme jako jeden bod a zjistí se, jestli ta populace roste nebo klesá. Jo, takže tady máte počet populací nebo druhů, teď nevím, jestli, jo, populací, které klesají nebo rostou na nějaký daný násobek, dejme tomu, tak si všimněte, že je to hrozně symetrické. Prostě, že je přibližně stejný počet druhů, který roste a který klesá. My jsme
to jsem asi nějaký někdy tady zmiňoval, že jsme to nejdřív analyzovali, když ještě neexistovaly tyhle papery, tak jsme to sami zpracovávali a právě nám tohle to vycházelo, že opravdu jako ta sama data, která jsou používaná k tomu indexu, který dokládá strašlivý úbytek obratlovců, tak jako ukazu, když se prostě analyzují vlastně mnohem takovou jednodušší metodou, tak ukazují, že tam žádný trend není. Jenom tady upozorňuji, to neznamená, že tam ve skutečnosti není. Jo? To je jenom, že prostě tohle z těch dat nám neplyne. Možná ta data jsou špatná, možná je ve skutečnosti mnohem víc ubývajících populací, které tam v těch datech nejsou. Ale ta data to prostě neukazují. No a my jsme tam vycházejí články, které prostě říkají, že je tady nějaký zjevný rozpor. Ale zatím se tedy jako neobjevil žádný článek, který by ten jako šel na kloub tomu, co tam je, co je, jak to, že je to tak strašlivý rozdíl. No takže jsme se tomu poslední skoro dva roky věnovali, respektive analyzovala ta moje pozdočka Anička Tosegiová, no a zjistila v podstatě, jako já vám ukážu pár konkrétních věcí, ale prostě, že výpočet tohodle z toho indexu má asi tak, je tam prostě asi 15 chyb, jo. Přičemž některé ty chyby jsou jako úplné detaily, ale o některých se zmíním, protože to, no je to prostě pozoruhodné, jo. Tak, zaprvé se, možná přece jenom musím říct trošku, jak se to počítá. Ono se to počítá tak, že vždycky se srovnávají dva následující roky a vemou se všechny populace, které v těch dvou následujících letech byly počítány. A dělá se jako průměrná změna těch populací a pak se to prostě jako sečte, ale váží se to, protože my máme ty populace z různých míst, z různých typů ekosystému a tak, takže se to dodatečně váží. No a tvůrci toho indexu se rozhodli, že aby to jaksi spravedlivě vážili, tak dají větší váhu změnám těch populací z míst, speciálně tropických, kde je víc druhů, jo. Takže jako ta váha je velmi nerovnoměrná, která se nějak řídí druhovým bohatstvím toho daného jako systému, jo, daného biomu, dejme to. No, problém je v tom, že jako statistik by možná řekl, že to je jako špatně právě proto, že to jsou ty oblasti, kde jsou ta data zdaleka nejhorší. To znamená, typicky došlo k tomu, že váhu mají ty vzorky, které jsou špatné. Jo, mají větší váhu než ty, které jsou dobré. Je to dáno prostě tím, že o přírodě v Evropě a v Severní Americe víme skoro všechno, zatímco v Africe skoro nic. A ta Afrika tam má mnohem větší váhu. No a když se tady je jenom ukázka, že když se to váží, tak vyjde tenhle index, když se to neváží, vyjde tenhle. To znamená, zdaleka tolik to neklesá. Jo? Takže je to tím vážením. Ale dobře, tak byste řekli, no tak třeba to vážení má něco do sebe, když je málo těch bodíků z těch tropů, no tak jako je budeme nějak zvýrazňovat dobře. Ale tam je jedna věc, která je jako úplně jako mnohem horší, a to je to, že ten index, jako ta data jsou strašlivě heterogenní a pro různá období jich máme různě. Jo? A prostě všechna data z daného období tam vstupují. No a teď je problém ten, že když máme na začátku pár časových sérií populací, které náhodou klesly, tak prostě se to celé posune. A potom, i kdyby se jako nic nedělo, tak to tam zůstane prostě hluboko pod tou nulou. Jo? Ale je to dáno opravdu jenom tím, prostě když je tam iniciálně, je to hrozně citlivé na iniciální podmínky. No a tady se ukázala věc, která jako je opravdu, jako zůstává nad tím rozum stát, že ten hlavní část toho poklesu populací obratlovců je způsobená jednou populací zmije obecné. A to prosím čtyřmi časovými body, přičemž v každém tom časovém bodě bylo těch zmí asi jako hrstka, jo? Prostě jako třeba, že v jednom roce jich bylo 8, v dalších 6, v dalším 6, pak 4 a pak 1. Jo? A to způsobuje pokles toho indexu prostě tady na polovinu. Když se ta jedna zmije odstraní, je to opravdu jedna lokální populace zmí, kdy to byly jako, nejen, že to byl jeden druh, ale prostě ty počty těch jedinců jsou opravdu dohromady, jestli jich bylo 20, tak je to moc. Tak způsobila prostě, jo, když se odstraní, tak ten index, tohle je jenom pro paleárkt, jo, takže pro paleárkt to takhle jako roste, ale ten paleárkt, tím, že to má tu velkou váhu, tak to prostě celý ten index schodí. No a
Poslední věc, tohle je teda objevila Anička Tosegiová, to mě nenapadlo, že je tam nějako taková jako příšernost, jo, citlivost opravdu na takovouhle věc, ale já jsem měl teorii, že tam je nějaký problém s nulami, konkrétně, že když populace vymře, tak tady je, to je zase trošku technická věc, ale jde o to, že v okamžiku, kdy populace vymře, tak nemůžeme počítat prostě jednoduše populační změny, protože populační změny se počítají jako poměr počtu, jo, a tam by byla prostě nula v lomítku, případně se to ještě logaritmuje, takže bychom museli logaritmovat nulu, což nejde. Takže prostě s nulami se dělají nějaké psí kusy, jo, a nahrazují se nějakými prostě vymyšlenými čísly, jo. A konkrétně to, že to došlo prostě, ten výpočet je takový, že to číslo se, nebo že ta nula se nahradí jako setinou té běžné velikosti populace. No ale tím tam vlastně vkládáte to, že v okamžiku, kdy ta populace vymře, tak jako by prostě klesla na, jako stokrát. Jo? A teď by se mohli říct, že no jo, ale tak ty nuly jsou tam nějak jako náhodně rozmístěné, tak to bude jako symetrické. Není to symetrické, protože populace se typicky nestudují v okamžiku, kdy mají nulu. Jo? Tu nulu mají když tak na konci. Takže je to prostě tahle asymetrie do toho vnesla to, že když tam ty nuly zůstanou, tak je takhle, když ty nuly tam nezůstanou, tak ten index není signifikantně odlišný od nuly. Jo? Takže to vlastně odpovídá těm obrázkům, o kterých jsem říkal, jako že jsou vyrovnané. No, takže tady vidíte zase takový jiný příklad, jako věci, která je jako stará, strašně citovaná, strašně jako braná jako opravdu nejdůležitější indikátor toho, co se děje na Zemi, a je to prostě opravdu založené na chybném výpočtu. Jo? Je to něco jiného než předtím, protože tady vlastně ten původní to původní počítání nebylo publikováno ve vědeckých časopisech, což jako vám možná může připadat jako banalita, jo. Ale je to prostě opravdu zdroje WWF. WWF je naštěstí dostatečně jako vědecký na to, aby dal k dispozici veškerá data i celý ten kód, kde teda opravdu jsou ty desítky chyb, ale prostě dá se zkontrolovat, tak to je dobré. Ale když to člověk celé jako prochází a kouká na to, jak vlastně, kolik možností bylo počítat ten index, jo, a nakonec jako jaká se jako zvolila, tak prostě nemůže si člověk se zbavit paranoidního představy, že oni prostě to počítali tak dlouho, dokud jim to nevyšlo takhle strašně. Jo? Že prostě jako mně to připadá, že jako těžko se toho, jo, je to opravdu paranoidní jako spiklenecká představa, ale jako těch možností spočítat to jakž takž dobře je fakt hodně, jo. Jo, jako jakž takž, aby se nic moc nedělo. Takže oni zřejmě zkoušeli všechno možné, dokud prostě nedostali teda ten strašný pokles. No, tak to je zase věc taková, která jako by člověk si myslel, že v té vědě, jako zase byste řekli, no tak ve vědě se objevují, jako to je běžné, že se něco špatného objevuje, pak to dlouho trvá, než se ta chyba objeví. No, ale tady je to problematické tím, že se to dostalo do úplně toho veřejného prostoru a už to tam je, jako dávno je velmi pevně zakotvené. Jo? Takže tady to naráží na to, že ta věda je jako už hrozně propojená s tou politikou a jako nejde jenom o nějakou jako chybu, která se opraví. Třetí věc je zase, to už bude jenom docela krátké, je to, protože to není zas tak zásadní, ale je to docela jako zajímavé téma. Možná jste slyšeli o tom, že trendy diverzity, globální trendy, diverzity prostorové, biologické a diverzity kultur jsou hrozně podobné. Prostě nejvíc lidských kultur, lidských jazyků je v tropech a opravdu velmi, velmi to kopíruje ty trendy pro biologické druhy. No, tohle bylo docela jako známo, ale tady můj kolega, s kterým se vlastně docela dobře znám, Marcus Hamilton, publikoval tenhle ten článek, který prostě tvrdí, že oba dva ty trendy jsou způsobené stejným faktorem, a nebudu vysvětlovat ten mechanismus,
prostě ukazoval, jo, tady třeba máte zeměpisnou šířku a tady diverzitu jazyků a savců, vidíte, že to jde prostě úplně stejně. Tady máte primární produkci, diverzitu jazyků a savců, jo, prostě je to paralelní. A ještě tady je to v logaritmickém měřítku a má to, jako zase, jestli jako vám to něco říká, tak má to sklon větší než jedna. To znamená, kdyby to bylo nelogaritmické, jak by to znamenalo? Že když se jako zvyšuje produktivita, tak ta diverzita roste nelineárně, takhle prudce. Jo. A prostě velkou teorii o tom, jako, jak vlastně jsou generovány ty trendy diverzity všeho úplně jednotným mechanismem a tak. No, my jsme, protože pracujeme na nějaké teorii dynamiky diverzity, tak nás tohle zajímalo ani ne tak, protože bychom věřili tomu navrhovanému mechanismu, ale protože prostě při určitém nastavení té teorie bychom, ta teorie naše právě predikuje tohle, že by to mělo růst nějak nelineárně. No tak jsme si říkali, že to zkusíme vzít ta data a jako jestli to sedí na tu naší teorii. No a s hrůzou jsme zjistili, že ta data jsou úplně nesmyslná. Jo? Že prostě ta data v podstatě, jako když to zjednoduším, ta data jako neexistují. Respektive existují data. A ono teda člověk si jako už při čtení toho článku říkal, že je tady něco podezřelého. Tady je napsáno relativní diverzita. A tady je diverzita na kilometr čtvereční. Jo? Jenže jako diverzita se nedá počítat na jednotku plochy, protože ona neroste jako lineárně s plochou. Jo? To vědí prostě lidi, co se zabývají tou diverzitou jako od jak živa, tam je nějaký alometrický vztah, to znamená, když máme různé plochy a chceme spočítat diverzitu, tak nemůžeme prostě spočítat počty druhů v různých zemích a pak to vydělit velikostí té země. To prostě to je nesmysl. A je to nesmysl právě proto, že když je to poměr, tak hol to ovlivňují, jako jak ten čitatel, tak jmenovatel. A v tomhle případě to prostě bude vlastně artefakt jenom té plochy. Jo? A mimochodem, to připomíná věc, která v té vědě taky, myslím si, že je jako hodně důležitá, protože lidi hrozně často používají pro poměry. A teď se docela do hloubky tím začal jako všude používat poměry, jo? Jako relativní velikost něčeho vůči hmotnosti třeba. Jo? A můj kolega Lukáš Kratochvíl z katedry se tím už dlouhodobě zabývá, vlastně ukazuje, jak je to nesmyslné, a jeho první článek, který o tom byl, který to hezky ilustruje, byl o tom, že je obrovské množství prací, proč mají samci ještěrek relativně větší hlavu než samice. Jo, vůči tělu, a prostě je tam spoustu teorií o tom, jak bojují o ta teritoria a tak. No a on prostě ukázal, že to tak není, ale že prostě celá ta věc je ta, že samice mají větší tělo, protože tam mají ty vajíčka. Jo? Takže prostě relativní velikost hlavy jako neznamená vlastně vůbec nic, protože je to poměr a poměr hold určují dvě čísla, jo? Nejen to nahoře. Jo? Tak vypadá to úplně triviálně, ale v té vědě se s tím setkáváme jako dnes a denně, že lidi používají poměry a pak jim vycházejí nesmysly. Jo. No, ale proč, to není úplně ten hlavní důvod, proč mluvím o tomhle článku. Tam mě to zaujala zase jako jiná věc ještě jako jiná, než byly ty dvě předchozí. Totiž ten článek je strašně populární, strašně známý. A dokonce tak, že třeba u nás byl nějaký seminář, kde se ho pozvali jako na toho Markuse Hamiltona na jako online seminář a tak. A já jsem se díval, proč je tak známý. On vyšel v dost špatném časopise. Jo. No a je známý proto, že existují prostě různé, já nevím, jak tomu říct, aplikace, organizace a tak, které prostě vemou články, které jim připadají zajímavé a ty zpropagují. Jo. Tohle se jmenuje nějak Faculty of 1000 a tam prostě někomu přišlo, že je to úplně strhující. Je to článek evidentně psaný pro Nature a Science, ale vyšel opravdu v hodně špatném, relativně špatném časopise, takže evidentně ty recenti jim to nebrali. Ale což je v pořádku, takže ta věda funguje jakoby na téhle úrovni relativně dobře. Akorát je to stejně jedno, protože pak se toho chopí jako nějaká další sociální bublina, jo? A najednou všichni vědí, že prostě takhle to je a je tam, jo, prostě věří tomu, že tohle je ta podstata těch trendů diverzity kultur a druhů, jo? Takže tady
jste měli jako tři příklady, všechny jsou velmi konkrétní a ze všemi jsem se nějakým způsobem jako setkal, protože prostě jako řeším, jak jako s tím nakládat. S tímhle nijak, to je prostě špatně a nebudu se tím zabývat, ale ty předchozí dvě věci považuji za docela důležité i z hlediska toho, co jako v té ekologii děláme a jako co na základě čeho o tom světě kolem nás chceme něco říkat. Jo. A každý je, jak vidíte, hodně jiný. Ale všechny spojuje to, že prostě, že jsou to tam ty bubliny, že prostě něco se začne dělat, nebo něco se veme a teď se na to nabaluje, aniž je tam ta kontrola, jestli to vlastně vůbec jako dává nějakou logiku. Jo. Takže a myslím si, že tohle je vlastně v současné vědě, aspoň pokud můžu soudit na základě toho mého oboru, vlastně hrozně časté, že se jakoby, že ta věda ztrácí jako kontrolu nad tím, co je vlastně důležité, co není. Právě proto, že tam vznikají nějaké jako dodatečné věci, které to prostě jakoby roztáčejí takové to kolo, čím se ty bubliny nafukují. Ono, vy byste řekli, no tak co, tak se nějaké nafouknou, oni pak jako někdy splasknou a tak. Jenže ono to tak jednoduché není, jo, protože prostě z těch bublin pak plynou všelijaké třeba jako politické, plyne všelijaké politické rozhodování. Jo. A když se člověk nad tím zamyslí a zná ty příklady z toho vlastního oboru, tak si pak říká, no ale že jo, máme tady, já nevím, prostě tady naši oblíbenou klimatickou změnu, jo, což je to prostě taky takováhle nějaká bublina. Prostě evidentně ty lidi jako se nesnaží ty bubliny propichovat. Ono když, to je stejné jako v té ekonomii, oni když rostou, tak to všem vyhovuje, že jo? Než to skolabuje. Jo? Takže jako si myslím, že ten potenciální problém v těch bublinách je a že ty bubliny jsou docela velké. To znamená, teď jenom shrnu, co jsou ty, jako, co si myslím, tedy, že jsou příčiny té krize, kterou bych, ale nevím, jak ji vlastně nazvat. Jo? Možná to ani není krize, ale prostě je to situace, v které ta věda se ocitla a myslím si, že jako potenciálně je nebezpečná. Jo? Jestli proto používat pojem krize, nevím. Mimochodem, ale jak jsem říkal, jo, ta spojitost s tou replikační krizí je jako celkem přímočará. Jo? Je to vlastně jako neschopnost té kontroly, vrátit se k těm výsledkům a jako ukázat, jako jsou tam opravdu ty výsledky. Takže jako takové, co si myslím, že jsou ty příčiny, zaprvé ta věda je bezesporu teď strašně silná a důležitá. Jo? Viděli jsme to teď za covidu a i když bychom třeba chtěli jako říkat, že ty věci vlastně selhaly, tak zaprvé úplně neselhaly, nakonec tu vakcínu udělali, ale hlavně jako to, že je důležitá, je nesporné, i kdyby náhodou vlastně byla důležitá v tom negativním slova smyslu. A vědci jsou si toho vědomi a tuhle pozici nehodlají ztrácet. A tady mi nedá, abych ještě nezmínil jeden příklad, kde už nepůjdu do těch technických detailů, ale který zase, když jsem viděl, tak mě otevřel oči a ten se týká tohodle, ta zkrátka DGVM znamená Dynamic Global Vegetation Models a je to takové to, je to prostě celá subdisciplína, a teď ani nevím čeho, protože není to jenom ekologie, jo, je to prostě earth science, fyziologie a tak, která má za cíl modelovat dynamiku vegetace v souvislosti s klimatickými změnami. Prostě oteplí se, co se stane s vegetací, kde umřou lesy, kde přibydou lesy, jaké lesy, jo, jak budou fixovat uhlík za těchto okolností a tak. A je to obrovský obor. A já jsem byl na jedné přednášce na hodně prestižní konferenci, kde prostě někdo nějaká paní tam vykládala o těch svých modelech, ale pravda je, že teda byla zřejmě už jako pokročila, protože na rozdíl od mnoha svých kolegů se rozhodla, že ty modely bude testovat. Jo. A testovat je samozřejmě zpětně, že je pošle místo do budoucnosti, tak je pošle do minulosti, protože o té něco víme. No a tak je testovala a zjistila, že ty predikce těch modelů jsou antikorelované ze skutečností. Jinými slovy, že vycházejí hůř, než kdybyste si to naházeli pětníkem. Jo. Prostě jako vychází to přesně obráceně, než je ta zkušenost. A opravdu to ukazovala velmi pěknými grafy, naprosto konzistentně, krásná přednáška, úplně krásně dokazovala, jak to opravdu to. A já jsem z toho byl úplně konsternován, protože jí to vůbec nevadilo. Ale vůbec prostě.
A závěr přednášky byl takový jako velký slide, kde bylo prostě všechny loga těch jejich sponzorů, protože to je prostě obrovský biznis. Kdy prostě jako závěr bylo, máme složité modely, pravda, nefungují, ale tak to nás jenom stimuluje, aby jsme dělali další modely a prostě, aby jsme to ještě pořádně rozvinuli. A jako vlastně to bylo celé jako radostná zpráva, že to můžou testovat. To, že to prostě, že je tam něco jako zásadně vadně, což není divu, jo, protože ono jsou to takovéhle podivné jako řetězce, kde jako tohle ovlivňuje něco, tohle ovlivňuje něco dalšího a prostě kdekoliv se může změnit plus na minus velmi snadno, jo, prostě když je tam nějaká nelinearita nebo tak, takže prostě, že to dopadne obráceně, není nic překvapivého. Ale pak je teda otázka, proč vůbec tohle dělat, jo. No ale proč to dělají? No protože na to mají hrozně peněz, je to velký biznis, prostě funguje to, jo. Takže prostě to je vlastně jako ta věc toho, že je ta věda silná, důležitá a jako ví to o sobě. Další věc je, že věda je podle mě dneska přehrátá, jo. Přehrátí, že to je takový, jako to se taky používá třeba v ekonomii, jde o to, že je prostě obrovský tlak na produkci, a to nejen těch článků, ale studentů, kteří publikují články, jo, a za takovéhle situace, jako proč byste tady se zabývali tím, jestli ten index beta diverzity dává nějaký smysl, prostě když se použije, tak z toho ten článek je, jo, a prostě jako není s tím problém, a ta přehrátost tam je jako opravdu obrovská, protože s tou produkcí potom, jo, prostě je to takový zpětnovazebný systém. Díky tomu a různým dalším mechanismům má věda tendenci posilovat ty malé fluktuace nějakou pozitivní zpětnou vazbu. Zase to není úplně nutně, jako to má spousta systémů konec konců, například život, ale jako vede to prostě k těm bublinám, které prostě mají problém ten, že tam není ta kontrola. A myslím, o všech věcech tohoto typu byste mohli říct, že to tady bylo vždycky. Ale přece jenom ona se situace změnila. Jo? Ten význam té vědy je spíš větší než dřív. To přehrátí je úplně evidentní. To je věc, prostě, která se změnila za posledních 30 let jako zásadně. Jo? U nás totálně, ale i jinde, teda upřímně řečeno. Jo? Tohle je samozřejmě souvisí s těmi sociálními sítěmi a těmi moderními způsoby komunikace, kdy prostě i úplně blbej článek, když někdo najde a dobře to zpropaguje na Twitteru, tak to prostě jede a má to pak jako globální impact. Jo? To dřív opravdu nebylo, respektive nebylo to tak snadné. No a vzhledem k tomu, že prostě věda má tyhle možnosti a zároveň je tady ten tlak, jo, je tady to přehrátí, tak prostě čím dál víc používá opravdu marketingové prostředky. Jo? Proto to se studenti dneska dokonce učí, že musí prostě, že nestačí publikovat článek, ale musí jak to komunikovat na Twitteru a tak. Což jako pro ně, tak je to nějaká červená královna, asi kdo to nedělá, tak má smůlu, ale vede to k těmhle bublinám úplně jednoznačně. No a poslední věc, kterou chci zmínit a o které jsme tady mluvili už mockrát, je, že společenská poptávka je po jednoduchých odpovědích. Jo? A to je to, o čem jako jsem se tady snažil jako několikrát nějak jako vysvětlit, ale prostě ono se o tom špatně mluví. Jde o to, že vědci jako vědí, že ten svět je složitý. Jo? Ale jako to nikoho nezajímá, na to se on nikdo neptá. Jo? Ptají se prostě na ty věci opravdu, jako tak co s tím máme dělat, co je teda to hlavní. Jo? A je tam teda velký jako trade-off, jo, nebo nějaký rozpor, jak ty věci s tím mají zacházet, zvlášť když vstupují do té veřejné debaty a zrovna třeba, jako my ekologové, do ní prostě chtě nechtě vstupujeme. Jo? Takže tam je nějaký problém. No a teď bych správně měl, teda mám slide příčiny, tak prostě dám říct nějaké řešení, ale já nevím. Jo? Takže spíš tady na konci ani ne jako řešení, samozřejmě to trošku přeháním, prostě není žádné, jako v duchu toho, co jsem před chvilkou řekl, že nejsou jednoduché odpovědi na složité, ale dokonce ani na jednoduché otázky, tak tady platí, že není jako jednoduché řešení těchto věcí, nějaký jednoduchý recept, kromě toho prostě dělat tu vědu jako správně a jako opravdu jako dělat správné recenze a jako dávat si na tyhle věci pozor a takhle. To jsou takové banality. Jo?
Ale co skutečně jako spíš považuji za důležité, je ten termín antinomie, že jo, který tady svého času zavedl hlavně Václav Bělohradský, a který vlastně znamená to, že já jsem tady zmínil ten pojem trade-off nebo rozpor, on je to velmi jako téměř synonymum, jo, prostě, že žijeme ve světě, kde jako některé věci vlastně nejsou řešitelné, jo, že kde prostě třeba ten, že současně jako ten svět je složitý a my to víme, ale my opravdu jako zase občas musíme říct něco jednoduchého. A musíme se v tom světě, kde převládají tyhle antinomie, prostě naučit žít. Jo? Nemá to řešení, protože to řešení by zase bylo vlastně to, co právě je spíš problém, než tedy řešení té samotné věci. Tak, děkuji vám za pozornost.